Zajímavou výstavu, která na víc než 6 desítkách fotografií představuje historickou architekturu a život obyčejných lidí z Nepálu, můžete navštívit v Chebu. Za přírodními krásami i životem dospělých a dětí státu ze střední části Himaláje zavede návštěvníky chebské papírny výstava s názvem Všechny barvy Nepálu. Je to sestavený mix fotografií z nepálské přírody, z Himalájí, z měst z Nepálu, která se vyznačují velmi zachovalou historickou architekturou, a jedná se o fotografie ze života obyčejných Nepálců, fotografie nepálských dětí a škol. Jedná se o velkoformátové barevné fotografie z Nepálu, českých autorů, kteří často Nepálu jezdí. Jsou zde fotografie hor, přírody, lidí, staveb. Expozice znázorňující život pro nás stále exotické země vznikala od roku 2001 do roku 2009. Podílelo se na ní celkem 7 fotografů. Autoři dodnes na setkání s Nepálci vzpomínají. Jejich mentalitu prý není možné jednoduše popsat, musí se zažít. Od Evropanů se výrazně liší nejen vzhledem. Oni jsou takový hodně laxní, nějaký čas pro ně neexistuje a prostě všecko je v pohodě a nedělají si s ničím starosti. To je asi taková hlavní charakteristika, ale rozhodně ne úplně vyčerpávající. Jedna věc je důležitá a ta vás upoutá na první pohled v tom prvním osobním kontaktu s Nepálci. Oni jsou vlastně hrozně pozitivní, hrozně hraví, hrozně příjemně nastavení například pro naturisty i sami mezi sebou, snášejí ten život velmi ve velké pohodě. Autentická díla budou veřejnosti přístupná do 20. října, denně od 12 do 17 hodin. Výstava je putovní a zároveň prodejní. Autoři darují výtěžek z prodeje na stavbu školy v podhůří Himalájí. Tam je to velmi chudá oblast a děti ve vesnicích často nemají přístup k tomu vzdělání, takže jsme se rozhodli trochu pomoct. Sdružení na pomoc Nepálu organizuje více projektů. Jeden z nejdůležitějších projektů je Úsměv z Nepálu, což je taková obdoba adopce na dálku, kde vlastně čeští adoptivní rodiče sponzorují nejchudší nepálské děti, aby byly schopny chodit do školy. Další projekt je třeba dobrovolníci, kdy čeští mladí lidé jezdí pomáhat učit angličtinu na nepálské školy a podobně. Pokud lidé mají zájem se do některého z projektů přihlásit, zažít nevšedních pár měsíců v nepálských rodinách, můžou se podívat na webové stránky namastenepal.cz. Tam najdou všechny potřebné informace.